Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Roboxu s Vendou. A dneska tady máme opět Jar. Jo. Teďka vlastně před začátkem videa jsme nakupovali a tak trochu jsem získala opět tyhle ty bílý plastiky. Mám jich 86. Jakože pecka. Jinak Venda už dává load, mám to zmáčknout taky? Jo, dvakrát, prosím tě, to musíš stisknout. Ten load. Jo. Tak pojď ke mně, protože... Jo, tady mám. Dobrý, už se načetlo. Dělám to poprvé, takže absolutně nevím, co jsem měla klikat, jo. Načetlo se to. Dobře, já si tady rozšířím o jednu tuhletu moji raketku. Jako, co si bude, mohl to tady hodit ty loady? Ty už máš tyhle ty barely? Jo. Já si mohla dopřát jenom dva. Tady tohleto načítání je takový, jakoby... Prostě jednodušší v tom, že nemusíte neustále znova to stavět a mám jako co si budeme, my jsme si třeba, já jsem se na to koukal, to stavení trvá docela dlouho, třeba 7 minut, než to postavíme celý, jo? Což ono je docela dost dlouhý, takže aspoň máte ušetřený čas, chápu? Jo, já tady doplním mezi ty mezery, co tady máme, tak ten zbylej můj plast, který jsem teďka vlastně získala. Jo, já jsem tam dal to, já jsem tam dal nějaký lepidlo prej, jsem dostal a nějaký bomby jsem zase tam rozházal, takže aha. Jo, máme to jakoby jsem ještě neměla. No, já jsem to teďko dostal tam z toho já už 20. nemám. Dobře. No. Počkejte, že teďka mám dát save zase? Ne, už jenom launch, už si sedni a jedem. Dobře, tak sedím. Jedem! Už rovnou, tak hned na začátek můžeme jet, což je super. Hele, nepřijde ti, že nás to vyhodilo trošku dál? Jako trošku, jo no. Což ale stejně se zase ocitneme na kraji. Ne, to neříkej. Ale taky škoda, že tady ještě nestaví někdo jiný, že jako mohli být zase návnada před náma. Jo, tam je někdo, jo, ale možná oni už dávno jedou, víš? Sakra. No, budem doufat, že se tentokrát dostaneme opět daleko, protože minule myslím, že jsme se nedostali tak daleko, jako když jsme to hráli s Vendou za kamerou. Uh-huh. Takže to škoda, ale nevadí. Třeba teďka... bude štěstí větší. Snad jo. A nejhorší je prostě, ale hlavně musím šetřit, protože chci taky ty barely. No, já třeba tam už mám, no ty radioaktivní, co mám já, tak stojí... Teďko přemýšlím nad tím, kolik si 25 tisíc? No. Jo, a ty další, potom co tam jakoby jsou, tam jsou nějaký jako takový zelený radioaktivní lahvičky. A ty stojí 30 už. Vlastně Venda má totiž víc peněz než jak kvůli tý turetě. Ne, to jsou, to je jenom na expy. To je jenom na expy, jo. A ty peníze jsou v podstatě jenom z toho, že prostě jako už jedeš jako dál, že jo, jako čím víc těch barelů ti tam jo, zůstane jasný. Přece. No tak kde jsi sebral takový prachy? Já taky nevím. Já mám třeba teďko 23 táců u sebe. Já mám 31. Možná jsem investoval do toho nějak jinak, nevím. Ale no, to je jedno. Jako z Robuxu to nemám, takhle to řeknu. Dobře. Hele, přidává! A jo? Šance musíme jí dohnat trošku víc, aby se tam nespawnula znova. Já si myslím, že my jí úplně v pohodě doženem, přece jenom kvůli tomu, že máme tu turetu. Dobře. Takže to by mohlo být dobrý. To by možná mohlo být dobrý, taky si říkám. Právě, proč mi přijde, že před náma je něco, co... Ne, to jsou ty kameny. To jsou ty koule. Já už jsem si říkal, že tam je něco jiného, co neznám. Ne, jsou tam ty koule. Viděla bych to, že bychom možná dneska mohli... Buď stihneme jednu, jenom jízdu, možná dvě. Jízdu? Jízdu, no tak je to jízda, že jo? Jako jo, ale jako když si to takhle smůže, asi když řekneš jízdu, tak já si představím jízdu na horský dráze. Tak si tohle představ, že to je jízda na horský dráze, ale vodní. Jo, kajak, nebo ne kajak, takový ten člun, raft, víš co, jak jedeš. Ano, vím. To bychom v létě mohli jet. V létě? No. No, když bude něco otevřelýho, tak jo. Dobře. Budeme se soustředit ne, na hru. Ne, před náma? Co? To my co? Jsme projeli ten? Jo. Hustý, ale nic nám to asi neudělalo. To jak to vybouchlo, tak to byla ta bomba, viď? No jasný. Dobrý, já už jsem se právě lek, že prostě nám to začíná se ničit, víš, jenom jako díky tomu, že jsme do toho narazili. Ne, štěstí ne. Taký to ty, do toho se nenaraží. Dobře. Já mám zatím všechny, dva, čtyři, ne, já už nemám jednu tu.
Já taky už právě nemám barel jeden. No tak to udělala, tím pádem ten sloup to udělal. Jo. A ta loď se nám nespavnuje, protože ona ji udělala tady tahle ta před náma. Jo, tak super právě. To paráda, jsem chtěla, aby to tak bylo. Paráda, ne? Jo, samozřejmě. Hej. No tak, jo, tady se to rozbilo. Vepředu u mý strany na straně, jakoby na tom rohu. Jo, jo. Tam se to rozbilo. No. Nevadí. Nevadí. Samozřejmě opět zase moje strana, že jo? Jak jinak? Hele, a teďko uvidíš, co se stane, když prostě budeš mít větší loď. No, rozbije se to. A bude umít, když nespadete barák, jo, schválně. Rozbije se to. A kde se chce zívat? Maki zívá. Maki zívač. Pum. Rozbilo se to tam. Vepředu. Jo, jo, trošku se to tam rozbilo, no. Chudáci. Taky napad, že tady... No mě by zajímalo, jestli někdy udělají i jako jinou mapu, nebo jakoby jiný ten... tu vodu. Já myslím, mapy na té vodě. Já si myslím, že je právě, jak je tam třeba ten Space World a takhle. Jenže to je od levelu 30, víš? No jasně, tak tam budem... No, koliká ty máme? 19. Já mám 22. No, kvůli tý turetě, no. Buď ráda. Jak já? Pak nemůžeme jezdit spolu. No budeme jezdit, když budeme jako jezdit jakoby ode mě třeba. No, možná jo. Jo, dobře. Doufejme v to. Dobře. A jsme ho mega dohnali. Hele, a on má ty barely, ty zelený. No jo. Hustý. No to jsou vlastně ty, jak jsem ti říkal, no, to radioaktivní. No, právě říkám. No. To jsou oni. A dobrý, zatím v pohodě. Jo, a Maki zývá po druhý. Maki, no, co je ty? Jo, sakra, já nevím, co to je. Nevím, přitom, co se děje. Přitom jako je brzo. Ani není odpoledne ještě. To je pravda. Asi jsem se dobře nevyspala. Je to dost možný. No, když jsi chrněla dneska. O malinko díl než normálně. A já se divím, že mu to vydrží. Čuž na to jak... No, už mu to moc nevydrží, no. A teď narazíme do toho, nebo ne? Nebo tím projedem? Já si myslím, že projedem. Makino, nezívej. Já nic. Jasně. Já muzikant. Jo. No. Je tma. Modré. Tohle strašně mě mrzí, že to tady není vidět, protože tohle je fakt strašně hezký, jak to svítí. A jich tady málo. Jakoby jo, je mi takový deprimující, že to nevidíš, no. Že seš jako ve tmě? Ale buď rád, že tam máme vůbec ty uránový a goldový nebo glowstoneový ty bloky, že aspoň něco vidíme. To je pravda. Předtím jsme viděli ohledně, že jo, když jsme měli ty barele, který nahoře máte, že jo, ty diamanty. Ty první začátku, ale teď jak je nemáte, tak by to asi nesvítilo. Počkej, teďko, co tady bude? Nevím. O, ne, do hajzlu. Počkej, otoč to. Ne, Maki, vyskoč. Dobrý. Radši počkáme, jo, protože nechci, aby nás to jako tady... Nezničí tu... Ať to nezničí tu retu, prosím. Ta kyselina. Jo, tam už to zničilo mě teda barel, to teda jako nejmoc dobrý, ale tam děura teda. Ale dobrý, jsme tam. Jo, hlavně si sedni. Ty si sedni, já sedím. Aha. Sedíš na mým, ne? Ne, tady nějaký vzadu, co byl. No, co byl asi můj. Já ještě mám asi tady, myslím, že nebo někde bych je měla mít. Jenom vepředu, no. Pak je tam dodám. Hele, já to dám, já jdu sem zase zpátky. Dobře. My jsme nadzvedlí? Jo, ty sedíš totiž na mým. Protože my máme dva vedle sebe. Vidíš, ty máš totiž za sebou hned vlevo, máš jeden. Jo. Pak máme jeden vepředu, jeden vzadu a pak ještě někde byl jeden na kraji. Aha. Tam to jsem dávala, já myslím, že je tady ten vepředu tady. Jo. Hele, trošičku se nám to rozpadlo. No, malinko, no. Bohužel tohle to je dost bídné, teda aspoň pro nás. To musíme nějak vychytat. Ještě. Jo. Sakra, tady ty stromy. Dobře. Pardon. Tak jsem chtěla přiknout. Dobře, teď ty stromy vím, že jsou trošičku jakový na prd, protože vím, že když se nich nějak dotkneš, tak se ty bloky nějak začnou jako hroutit. No jasný, jak to padá na tebe. Ale dobrý, projeli jsme tím taky v pohodě, aby... Je pro mě teda zvláštní, že tam ten kluk tím furt jako jede dál. Jako jo, no. Asi má fakt jako dobrou tu základnu, kde on sedí. No. Má tam nějaký special bloky, bych řekla.
My tady máme ten Halloween, nebo co to je. Jo, jo. Ale furt jdeme dál, jako je, ještě tady je furt ta možnost, že se dostaneme až na konec. Teda pokud nás nezničí ta bouřka, jo. To je hrozný, jak zívám. Makino. Ale já za to nemůžu. Tak se ovládej. To nejde. Bože. Mně se spát nechce, ale nevím. No. To vidím. Budeme muset otevřít okno. A nebo budeme muset dát taky spát. Jo. Teďka máme tady ten vodopád. Žijem. Jo, no, ještě máme bloky nad sebou. Já už nemám místo vedle sebe. Sakra. Tak počkej, teď máme bouřku, jo? Maky... A už ho nemám. Jdu si sednout. Ne! Já jsem kráva. No dobře, no, tak jedu sám, no. Jede sám, no, nevadím. Já jedu sám. A jako... tak asi chvilku počkáme, než jsme dopředu. Já jsem mrtvej. Ty jsi mrtvej? Jo. Ale já jsem vyskočila dopředu a odhodilo mě to dozadu. Aha, no... Já jsem neudělal nic, jenom pode mnou se to prostě najednou propadlo a instantně se spadnul prostě dolů. Okej. Okay. Takže fakt super, jako no. Jo, díky moc. Nevadí, já si možná koupím ty žlutý. Ty radioaktivní? Ale koupila jsem, to mám jenom na jeden, ten radioaktivní. Já mám teďko, to je teda 46 tisíc. Ne, na radioaktivní budu mít tři budu mít, ale ty zelený mám jenom na jeden. No, to mám taky úplně podobně. Já si vezmu ty radioaktivní barely, budu jich mít 5 už. Já mám 3. Jo. Já jich mám 5. Mám 3 a si mám 2000, což tohle ještě... A já můžu koupit tohleto, tu kofi. Na to já ještě nemám. Již mám, zase jsem dostala sedátko. Já mám platinum spike a... Já mám obsidianový spike, jsem dostala gumu. Dva. Aha, další metal seed. Kolik jich už mám, prosím tě? No, to nevím. Hodně. Jinak, můžeš to zase načíst? Dobře, load. Já si tam dám teda další barel, nebo oni se mi tam dali automaticky, koukám. A jo. Já jsem si tam vůbec nedával, oni se tam automaticky Dímný, dali. Tak já automaticky teda ne, ale musím tady zase dodělat, jo, ale pak to musím uložit, protože ty plastikové věci se mi tam neuložily. Jo, taky koukám, že ty bomby se mi tam nedaly. Takže to musíme ještě uložit, Vendo. Jo, já si teďko tady dávám teda tu gumu, co jsem dostal, nevím k čemu to je. Dobře. A... Šmer, to je zase taky nadlouho teďka, jak to všude dáte, tak to dáme úplně kam chceme, že jo? Prostě nebudem se s tím patlat. A pak mám bílý spajky, koukej, hele, bílej a bílej. Pustý. Tak jo, já už sedím. Já ještě a dávám safe. Počkej, tak já ještě tady dodám ty jedno sedátko. Jo, 255 bloků už mám. Aha. Tady danej. Druhý sedátko, ještě něco, jo, tady ještě mám tady. Máme zase z této strany. Asi dobrý, Maky. Ne. Sedej. Jo, už jdu, počkej, takže mám dát save a save? Ano. Máš to? Jo, už se mi tam přidali bloky. Tak, super. Jdu si teda sednout. Sedím. Tak jedem. Dáme teda dvě hry, teďka bude ta druhá a pak teda ukončíme. Jo, ale dáme na tom pravo, ale jak teďko jde s náma, pojď před náma, pojď před náma. Jo, tohle to, yes, to je dobrý, takže on nám to bude ničit před náma. Okej, Vendo, je rád, že prostě někdo je před náma. Ano. Jo, já se nedivím, ale bude nás pomalovat. Já jsem teďko zvědavej, kolik já dostanu peněz, mám teďko 2500, jako jen tak, jo? Je, já jsem tam vlastně dala zase tyhle ty, já jsem tam dala ty žlutý barely, no nevadí, teďka jsem si to uvědomila. A tak, když jich máš těch víc, tak ti to bude zbíhat stejně víc, ne? Jo, no, to je fakt, já jsem se teď neekvipla, nevadí. Nevá, dobrý. Nevadí, a jdeme fakt pomalu, nás tady maně to brzdí, chlapec. Já nevím, buď nás brzdí. Tady nás brzdí, ze strany. Hmm. Tam má tu fensku. To je zmetek. Ne, už se rozjíždíme trochu. Jo, jo. Dobrý. Předjíždíme ho. A my jsme rychlí. Co to, že jsme tak rychlí? Ne, že ne, ale za to... Ale máme něco novýho. Za to, že jsme se dostali, to jsme už taky měli. Jo. Že jsme se dostali teda do dalšího levelu, tak já jsem dostal asi 5 táců už, jo. V penězí. Běž někam. To jsou ty barely, no.
No, ale jsou dobrý. To... No, já dostávám za každý barel 780. Kolik ty? 780 čeho? No, peněz. Nevím. To uvidíš, když... Já to vím, ale teďka nevím, kolik za to dostávám. Ježišmarja! Kápeme se. Tak chvilku počkej, než teďka dojedem. Nebo jo. Teďka jak projedem a řeknu ti to. Dobře. Já si to fakt nepamatuju. Dobře. Ale jako asi myslím, že to bylo 25 diamantů. V klidu. Nebo těch gemů. Ano. 27 a... 636. 26, no, 25 a 636. Já jsem tady dostal 795. No, tak to máme jenom o stovku, to není až tak hrozný. Jo, je to fajn. Bych řekla. Já si nestěžuju, já mám více jak makina. Zlato, ty to máš kvůli tomu, že tady máš tu turetu. Ne, ne. Aha, jo. Ne, ne. Tak se dostáváš rychleji na levely a možná si ji pořídím taky, protože mě s tím už začíná štát. Aspoň budou mít dvě turety a bude to jednodušší. Jo, asi jo. Tak jo, ve příštího dílu budeme mít dvě turety. Takže ke mně. Jo, ty to chceš taky? Ano. Jako hned teď? Jo. Sakra, proč jsem to nekoupila dřív? Už netočíme ježík v tobě. Právě jsem to takhle udělal, naschvál. Ha. Ale třeba se u tebe konečně dostaneme opět, jako fakt jako nakonec. No, jestli doufej. To nakonec. No, uvidíme. Asi možná bych... Počkej, teďka máme co? Jo, teďka máme staveniště. Jo? Jo, teďka máme staveniště a pak údajně je ten barák a pak by měla být... teda ta loď, co je? Ono mi to zničilo dva barely, nebo je tři barely dokonce, už mám dva? Bylo to v té čáře, co jsi měl, no. To byla podělaná koule, to to udělala. Jo. Já mám ještě všechny. No a jak jsme ho odhodili? Jo, jo, jo. Já moc... mám ještě všechny. Asi se na nás moc cpe. On se chtěl přitulit, Vendo, jenom. Foj. Okej. No, tak teďka... Lodička... Proč nestřílí sakra už po ní? Právě, jaký... No, dělej, střílej do ní. Teď do ní střílí, no, to je jako super, no. Pozdě. Jedu. Šup. Jo, jede muž. To je, kdyby ten klučina byl vlastně za náma přímo, tak jede jako úplně po čistý dráze, když se to tak vezme. No jako jo. My mu i celkem takhle hodně jako vyčistíme, ale není to tak jako tak hodně, chápeme se. Jo. Tak, aspoň teď máme A jak to, že teďka jde nějak rychle? Jak jako? Ne, nic nebude. Už má teda jenom dva badaly. Nespí nás předjet? No jasný. Je to hezký růžový auto. Dobře. Právě jsme ve tmě. Máme intimčo s Vendou. Vidím jeho, jenom jeho nick. Až teda, teďka už zase ne. Já to měla totiž hodně oddálený, takže vidím jenom ty nicky. Dobře. A jsme jakž takž ještě v pohodě. On teda ještě jakoby všechny barely, jo. Zmetku. Chápeme se. Jo. Stále ne. A zatím dobrý. Já se spíš teďka bojím, jak teďka bude ta bouřka. No, tak... ještě bude kyselina teďko. Jo, ale to je úplně, fakt jsme dobře teďka posazený, že jsme fakt uprostřed, takže to je celkem fajn. Chudák ten kluk za náma, on umřel! Jo, jo. Takže pojedeme sami. Škoda, a už se despawnula loď. A takže máme teďka fajn, že jsme fakt uprostřed. A nevím, co jsem chtěla říct. Jo, trošku se začínám obávat opět té bouřky a toho elektrické, té elektrické vody. No, ta bude... nám dělá fakt neplechu. Tahleta? No, tahleta. Ta nám dělá neplechu. Protože to ani ta tureta není ničí, všiml jsi? Ne, je to pravda, no, jako má tu elektriku prostě nejde zničit, no. To je prostě... Buď to vychytáte, nebo ne. Je to dost na prd. Ježišmarja, to fakt jako ničí dost, ale... Jakože fakt kruto přísně. Má si začínám říkat, že možná maky asi budeme stavět ten bílej plast. Doprostřed. Do prostředka a budeme na něm sedět. Protože to začíná vypadat, že to je asi ten zatím pro nás nejlepší materiál, jako který se skoro nezničí, to vidíš sama. No, máme ho tady jako fakt nejvíc, no. A měli bychom ho dát fakt jako asi na jedno místo? Nebo, hele, víš co, zkusíme si to nějak, ježiš, ty bloky se dostaly pod nás. Zkusíme si to nějak teďka nastudovat. Říkali jsme si vlastně s Vendou, že bychom si chtěli postavit novou loď. Jo. K Vendovi. A že jsme si to nějak prostudovali ty bloky znova, který už máme, protože máme, že od té doby, co jsme na to koukali, tak už jich máme opět nový.
Ježišmata, a víc. Jak to je zabugovaný. Že na to nějak zkusíme přijít. Opět jsme na kraji. Takže asi tak, ale teďka by měla být bouřka, myslím, že? Už? Asi myslím, že jo. Já už nemám třeba žádný blok, ne, ty barely. Ne, teďka máme Halloween. Jo, já už nemám žádný barely třeba, jo. A jo, já mám 3. A jako co si budem, když budeme mít, já i Maki, když budeme mít potom tu turetu, tak to bude takový zase ještě daleko rychlejší a jednodušší, jo. Mm. Ale furt nemáme jako ten fígl na tu elektrickou vodu, když tak, kdyby ho někdo měl, tak napište do komentářů. Jo, budeme za to moc cinky, moc rádi. Určitě, protože fakt nevíme, co s ní. Jo, ale v pohodě. Ty vogu, já tady mám pěknou džuznu před sebou. To teda. To vždycky dostává, jak se to vždycky zničí. Je to prásně jak sklo prostě, jo? Kdyby se roztřískalo. Ale vlastně se nic nezničí. Jo, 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 no, trochu. Jdeme na to, hele, bouřka je tady. Tohle až tak hrozný asi není, když to jako netřískne do vás přímo. Tady o. Spíš vždycky jako před vás, ale že vám to jako rozsvítí oblohu. Ne, ne. Bopovaž se. Nejradši bych si šla přesednout. Dobrý, před ale nás. Ale sedím, myslím, že na obsidianu, jestli bych nekecala. Pojď, v pohodě. Ne, nesedím, ten je tady. Nevím, na čem sedím. Před náma to bouchá, je to v pohodě. Ah, jo! Světlo. Maki. Jsme na konci. Teď jsme nebyli ještě u tebe ani u mě. Jo, pravda. Vy jste to neviděli. Vlastně za kamerou. Ano. Ale super, takže jsme dokončili opět vlastně po druhý na video. Po prvý a já už mám 20. level. Já mám 24. No asi kvůli čemu, že jo. Yeah. Jinak tady prostě nejste ve vodě, jo. Všimli jste si, chodíte nad vodou. Jo, nebo no. Trochu ve vodě. Jestli chceš, Maki, udělej si fotku. Ano, hned, jenom k tomu dojdeme. Škoda, že když se sem prostě dostaneš, tak prostě, že by si mohla něco dostat extra. A nedostaneš ani prd. Jo, to je fakt. No nic, lidi, tady to ukončíme. Dohráli jsme to, jakoby. A pak se koukněte určitě k Vendovi. Nevím, kdy to vyjde samozřejmě, čeho než to natočíme. Jo. A my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.